Zdravíme vás v druhém kole. Já vás takhle zdravím, jsme v druhém kole, jo? Teď se podíváme, jak se flambují banány, jo? Přeruskajte, vítám vás, jsme diváci. Jo, hezky. Dobrý večer, prajem. Dobrý večer. Jasně. Teďkon tady máme banány, vole. Ľudia moji. Já moc jako, já se vám přiznám, já moc nemusím banány, já je nenávidím. Ty banány jsou taky slistí. Ty banány, ono jako kolečka. Jako dobré banány, takže kvalitní. To jsou kvalitní. Ono to jako vůbec nemá chuť, jo, ale je to Jakože, no však banány, jakože, ale... Jako doufám, že to nejsou z Lidlu, vole. Lebo tam sme počuli teda takú správu z Lidlu, že tam je kokain a také věci. Že akože, či také nožčeka trošku bílýho, takže môžeme si dať, ale no. Lenže... Kluk, co si přišel hrát s kamením. Lenže, Jo. pán A kuchár... v té druhém kole bude, jestli také jako, jak bych to řekl, No. bude zapalovaní ohněm, jo? Takže, a bude aj taký cirkus. To... Naliju tam ten rum, jo, hej, a zapálím to jako správný šéf kuchár, jo? Takže, aj... to vidím, že robíte bordel v tom trochu. To máš vnísa. Jako už tady máme zastřelenou kuchyni, ty To vole. vidím, že... Ty vole. To sa snažíte takto, ty vole. Co to je za podnik, kurva, vole? Tady to musí být čistý. Všechno musí být čistý, kurva, vole. Ale, jakože, cigána nepustíš, černé ti nevadí. Trošku hlasitě treba pustit, jako jestli ten plyn, vole, jo, aby jel. Vidíte to? Je to prostě na poli, Hej, vole. jo. Musí jako, Musíte musíte to to utnout, utnout, jo. fanoušky. Musí utnout naplno, jo, ať to šlape, ty vole, ne? Baťa, Tak a tady to je mi jako, jak bych řekl. Ty vole, otáčej to, vole, otáčej to. Ty vole. Maži, no, dneska Martino, jsme prosím nečekali. tě, jako otoč to, prosím tě, jo? Máme tu... Tímhle tě poprosím. No má to chyt a takto to vyhodia palačinky. Hele, já jsem tady zpátky. Já mám tady Topaj, to... jako topping, jo, topping karamel, Není topping, to tam jo. vidět, dej to pod Dej to slunce. takhle, jo. Pod slunce boží, jo. Jo, Hele. je to krásný, vole. Tak já to jako otevřu, jo. No. Klidně to otevřu a na... Tam je. Jenom trošku, jo. Jen tak všimni, no. Takhle... Ty vole, to je barva, vole. Plakno, to má plakno. Ty vole, hoši, to je barva, to už to tady cítím. To keby někdo vidíte. Tohle To nepojde to vlastně. Ty vole, já to cítím, já to už tady cítím, Otočila vole. jsi to, Martino? Jo, děkuju. To je piči, Daj mi to zpátky, protože to nevíš, jo. trošku dábe na kameru. Ty vole. Vole, hoši. My pokračujeme, jo? A ty Dej to mi to, okolo- jo. Nezavězí si tady v záběru, vole, Tady vole. pokračuje, Bacha. je to druhý kolo, jo? To jsou ale- To je všichni ustupte, jo? Pozor, toto... Všichni Koukejte. Daj tu značku. Nakoukal na YouTube, jo? YouTube. Nalejete rum, vole, ale jenom tak přiměřeně, aby to prostě hodilo jako... Jemně to poleješ, jo? Trošku tak. Podívej, plyn na plné No, aha, koule. No a už to... Aha. No má je... Já, teda Ivanko. Kokot. A jede to, jo? Já si Fire. dám to dolů, jo? Tady to je jako... Černá magia. Jede to, volné kondíš, Trošku, no. Jo. Jo, je to krásný, cítím to tady, jo. Já si myslím, že to bude hustý. Kvalitka. Je to prostě, je to krásný. Kdyby chceš, jestli to může ještě dát. Môžem, a už si dať odtiaľ, nie? Ne, nemůžu. Už by som dal. Jo, hej? Jest? Nedávaj tam, jako to ještě nepůjde. Jak? Jak to nepůjde? Jak nepůjde, půjde. Podívej. Podívejte, aha. No. Ty vole, ty. To Necháš- dobrý, Tak teďko nám to chytilo na něco, ty vole, já to tady cítím, hoši, to bude bej. Já si myslím, že už to bude, tak vás zdravím do svého Bolo to dobrý. bez čapice. Bolo to Mějte dobrý. se hezky a... Aj na budúce. Bereme vás. Volejte Bereme vás. Volajte číslo, máte nejaké podpisy, 158, jo? panenky, Peace. akože podpisy.